Přátelé, kamarádi, milí dárci, zdravíme vás z ostravského Ferhojil centra, kde náš Tobík zdárně absolvuje svou měsíční snoozlen terapii. My jsme tady nadšení. Tobík je nadšený, my jako rodiče úplně neuvěřitelně, protože vidíme velké pokroky, které Tobík dělá. Mnohem lépe s námi komunikuje, vnímá svět kolem sebe a má větší radost ze všeho, projevuje mnohem více emocí a rozkvetl. Je to úplně jiné dítě a je to jenom a jenom díky vám a chceme vám to opravdu moc z celého srdce poděkovat. I za to, že tady asi budeme moct přijít ještě jednou a všechny tady ty pokroky ještě více podpořit. Moc si toho vážíme, děkujeme za všechny vaše příspěvky a zdravíme vás. Zdravíme vás s celým tady kolektivem, který je naprosto úžasný a je to pro nás skvělá zkušenost, tak děkujeme za ní.